Ed, baby. Nejde o kvalitu, jo. Napasuj mi to. Baterky. No. Jo, nejsme moc ekologický, ale dáme si to. Ty mrkve, já snad doufám, ty mrkve pojedou dneska ještě. No co tady jde? Proč mi to nerozchodíš? To je nejoblíbenější přístroj. Ne? Mrkev dáme! Je zklamal! Baterky, vole, to je jenom klasika. Pojď, Johnny! A to mám tady. Takže jo, pro ty hiphopery, co tady dneska skrečovali.